Nazdar, tady stageman. Občas se vám stane, že musíte dělat stage managera. Je to důležitá úloha. Vy jste šéf na scéně. Řídíte, kdy mají kapely začít hrát, kdy mají skončit, kdy mají vypadnout, kdy se mají nastěhovat na stage. Řídíte changeoury a potřebujete sledovat přesný čas. Je to těžké. Takže, jako stage manager jste vedoucí úloha. Soustřeďte se na práci. Sledujte lidi, jak kmitají, popohánějte je, řiďte je, raďte jim. Jste jejich táta. Musíte si za každých okolností udržet klid. Co? Jo, díky. Ne, to je v pohodě, hele, 10 minut. Dobrý, počkáme. No. Já jsem to skončil. Jo, musíte řídit celou show, bez vás se nic nehne. Musíte přesně vědět, která kapela má jaké nástroje, kam je uložíte, kam je neuložíte, kam je přesunete, kam je nepřesunete, kam... Ty vole, kam s tím jedeš? Řekl jsem stage left, seš snad úplně blbej. Ježišmarja, prosím, tak jsme děti, pane bože. Pardon, takže jako stage manager musíte... Ježiš, já to nebudu opakovat! Dej si na mě pozor! Pamatuju si tě, jo? Pamatuju si tě! Sledovačka, jo? Jako chlapi! Dobrý. Jako stage manager je zkrát... Cože? Ježiš. Pane bože. Pardon!